PH, vážení televizní diváci, nedávno publikoval v deníku N pozoruhodný článek o situaci ve střední Evropě. Já bych se ho v dnešním rozhovoru Britských listů chtěl na tyhle ty věci zeptat, jakým způsobem, co střední Evropa zažila a kam směřuje. Jeho takovým výchozím bodem je, že politické postoje visegrádské nebo vyšegrádské skupiny ve střední Evropě nejsou zrovna konstruktivní a především je tady problém, jak se chová Maďarsko a Polsko, kterému v poslední době hrozilo zablokování účtů pro dotace Evropské unie. A jak to teda je, pane Pehe, vy jste zaznamenal, že například na přelomu století kolem roku 1900 před první světovou válkou byla možná dočasně střední Evropa takovým úplně jako zdrojem nejzajímavějších myšlenek kulturně, možná i politicky, a že příčinou bylo, mnozí nás za to proklejí, že se mísily kultury, že jste měli českou, německou, nejrůznější jiné národnosti, židovskou a tak dále, ale potom bohužel došlo k různému neblahému vývoji a podle vašeho názoru prvním neblahým krokem byl rozpad Rakouska-Uherska, které sice bylo možná autoritářské a měli tam navrch Němci a Rakušané, ale přesto tam píšete, že podle vás rozpad Rakouska-Uherska nebyl zrovna dobrý nápad. Mnoho Čechů asi s váma nebude souhlasit. Co byste k tomu řekl? Ano, já si myslím, že rozpad Rakouska-Uherska byl v podstatě neštěstím pro střední Evropu a to nejenom z toho důvodu, o kterém jste mluvil, tedy vlastně jakési míšení kultur, které bylo velmi produktivní a vytvářelo takové zvláštní kulturní pole, ze kterého vzešla celá řada pozoruhodných děl, myšlenek a vlastně i měkká síla. To Rakousko-Uhersko mělo takovou zvláštní měkkou sílu, která dodnes, když člověk čte knihy z té doby, je přitažlivá. Ale ten druhý důvod je vlastně geopolitický, protože střed Evropy je prostě z geopolitického hlediska slabé místo, je v něm celá řada poměrně malých národů, které měly šanci čelit těm dvou hegemonům evropským, tedy Rusku a Německu, pouze v případě, že by nějakým způsobem spolupracovali a byli by v onom soustátí, které se nazývalo Rakousko-Uhersko. To se bohužel nepodařilo udržet, Rakousko-Uhersko se rozpadlo z různých důvodů a ta vina není jenom na nacionalistech v těch malých státech, ale i ve způsobu, jakým Rakousko-Uhersko bylo v tom svém pozdním stádiu z té pozdní existenci řízeno a také tím, že se zapletlo do první světové války, nebo vlastně jistým způsobem způsobilo. A rozpadlo se a vzniklo vákuum geopolitické, které samozřejmě bylo přímo nabídkou, nebo dalo by se říci lákadlem pro Německo a Rusko, aby toto vákuum zaplnili. A to se také přesně stalo nejprve tedy v podobě té německé okupace a pak tedy po porážce Německa větší část toho, co jsme nazývali střední Evropou, tak skončila v sovětském impériu. Je to velké neštěstí tohoto regionu, který vlastně zase jednou ukázal, že ty partikulární zájmy, které tam i z určitých logických důvodů vznikly v podobě toho středoevropského nacionalismu, tak nakonec rozbili něco, co jako jediné možná mělo určitou šanci být hrází jak proti té ruské expanzivnosti, tak proti té německé. Zajímavé je, když se, myslím, že vy jste tam v tom článku psal tedy o tom, že problémem je, nebo byl hned po tom rozpadu Rakouska-Uherska místní nacionalismus, že paradoxně by se dalo říct, třeba Mary Heimanová, americká historička, poukazuje na to, že i Československo bylo dost postiženo nacionalismem, ale přitom paradoxně převzalo, ani to nemohlo být jinak,
různé praktiky toho Rakouska-Uherska, takže v novém Československu už jako samozřejmě neměli jako v bývalém Rakousku-Uhersku navrch Němci, ale podobně se chovali Češi jako ti Rakušáci předtím vůči ostatním minoritám, ale důležitější asi je, a to je problém možná do dneška, o tom jsme hovořili nedávno v našem předchozím rozhovoru, to hašteření a že možná slabostí, to mě zaujalo na tom vašem článku, těch středoevropských zemí, že se v tom prostoru té meziválečné, mezi první a druhou světovou válkou prostě nedokázali domluvit. A to mě připomíná v předmluvě své knížky Historii Čechů a Slováků Seton Watson, britský historik, který byl takovým spolupracovníkem Masarykovým a měl velkou lásku k Československu, poukazuje na to, že jako všechny středoevropské země se v tom období meziválečném dívají tak jako prostě po Paříži a po Londýnu, ale vůbec je nezajímá, co se děje v Budapešti, co se děje ve Varšavě a tak dále. A to je možná do dneška problém, protože kolik se toho dočteme v českém tisku o tom, co se děje v Polsku, v Maďarsku, případně v Rumunsku a tak dále. Takže asi zajímavý problém je to hašteření a ta neschopnost se dohodnout, která ale dneska možná oni se dneska víc dohodnou, ale na základě teda opravdu pochybných hodnot, ne? Už ta rakousko-uherská politika, řekněme císařství, měla takový zvláštní patologický charakter, patologické rysy, které vlastně sami o sobě byly i důvodem, proč vznikla taková skvělá díla, protože vezmeme-li si ta stěžejní díla třeba France Kafky, Roberta Musila, Josefa Rota a dalších, tak oni reagují na tuto zvláštní situaci, na jedné straně tu slabost periferie, která je taková zvláštní až mysteriózní, tak jak ji třeba popisuje ve svých románech Josef Roth nebo třeba i ve svých románech Stefan Zweig. A potom je tady to centrum, které je mocné, všemocné, ale vlastně nedosáhne všude v tom císařství a zároveň ta politika vlastně upozaděna na úkor, řekněme, nejenom toho centralistického vládnutí, ale i toho Reichsstatu, který hraje prim v tom rakouském císařství. To se pak odrazilo vlastně ve fungování všech těch zemí. Ta politika byla už od začátku svým způsobem nevýkonná, slabá, politické instituce byly slabé. Většina těch zemí s výjimkou Československa skoro okamžitě se přeměnila v různé druhy autokracií a začaly tam převládat takové, řekněme, zvláštní nacionalistické mýty, bludy o vlastní velikosti, které samozřejmě se pak tomu regionu velmi vymstily. Myslím si, že tady opravdu platí to, co řekl ve svém bonmotu, často to opakoval Václav Bělohradský, totiž, že Češi mají že Češi nevytvářejí strukturovanou politiku nebo politickou opozici, ale vytváří opozici proti politice. Že je tady takový ten romantický mýtus, že politika je něco špatného, protože ona nám za Rakouska-Uherska údajně ubližovala, když už se někde vyskytla, a tedy vlastně politiku dělat, to dělají spíš ti hlupáci a my víme, co je nejlepší. A myslím si, že to se tady projevilo už během první republiky. První republika samozřejmě ve srovnání s Polskem, s Maďarskem i s Rakouskem byla poměrně úspěšný politický projekt, ale na druhou stranu ona trpěla, na rozdíl od toho, co se o ní dnes vypráví, v té mytologizující podobě, tak ona byla vlastně politicky velmi rozklížená. Parlamentarismus byl obcházen těmi nejmocnějšími stranami v podobě Velké pětky. To se pak jaksi plynule přeměnilo do Národní fronty. Komunisté tohodle zvyku, že parlament je až to druhé a vlastně se musí domluvit, ty hlavní strany využili v podobě Národní fronty. A vlastně je to dodnes s námi, dokonce i ta opoziční smlouva v roce 1998 byla pokračováním tohoto trendu obcházet parlamentní instituce a vytvořit něco, co stojí nad nimi a co si vždycky mezi sebou ti nejmocnější dohodnou, tak aby ten stát fungoval podle nich. Je strašně zajímavé, v tom článku poukazujete na to, že určité záporné rysy rakousko-uherského mocnářství, totiž autoritářství, byrokratismus a slabost politiků
a nezájem o jednotlivého občana, jak si přežili a jako velmi to s nadšením přijal komunismus a do určité míry i postkomunismus. Ohledně toho nezájmu o občana, to mě fascinuje i v tom postkomunistickém období těch posledních 30 let, protože mám takovou zkušenost, že prostě čeští, praští novináři se považují za takové apoštoly kapitalismu a vykládají, neustále káží národu, jak by to vlastně všecko mělo být. A my jsme v Britských listech možná před několika lety se pokusili udělat takový průzkum veřejného mínění, byl to internetový průzkum a byl velmi dlouhý, potřebovalo to asi 100 minut, aby na to lidi odpověděli. A mě fascinovalo, že na ten průzkum během týdne odpovědělo asi 10 000 lidí a prostě šlo o to, že ty lidi reagovali, byli ochotni tomu věnovat tu dlouhou dobu, protože tady konečně byl někdo, kdo se jich na něco ptal. A oni prostě tam říkali, nás se nikdo na nic neptá. My jsme úplně mimo. Nemyslíte si, že tohle je jedním z hlavních problémů české politiky? Ano, je. A je to samozřejmě svým způsobem způsobeno už tím genetickým kódem politickým, který jsme zdědili z dob pozdního Rakouska, to znamená nadvláda těch byrokratických a státních struktur nad občanem nebo nad tím, co by mělo být občanství. Obecně ve střední Evropě je to občanství jako kvalita velmi slabé. To znamená, ono to není jenom proto, že by ty instituce byly tak silné a utlačovaly ty občany. Oni často jsou velmi nevýkonné a slabé, nicméně i tak mají v té politické kultuře, kterou jsme zdědili, navrch. Ale je to také proto, že občané zatím nemají příliš, řekl bych, dobrou schopnost fungovat jako občané v občanské společnosti, zdůrazňovat, co jsou jejich skutečné zájmy, ozvat politiky k odpovědnosti a tak dále. Trochu se to v posledních letech zlepšuje s nástupem nové generace, ale tato stránka prostě byla ve střední Evropě, politiky byla ve střední Evropě vždycky velmi, velmi slabá. Tady je taková zaciklená situace, že politici mají pocit, že musí vládnout za občany, protože ti ničemu nerozumí a nebo jsou to ovce, a občané mají pocit, jak jste říkal, že se jich nikdo na nic neptá. Snad po těch 30 letech jsme v situaci, kdy ten organismus tady pomaličku začíná vznikat a vidíme to ku příkladu nejenom v tom velkém vzepětí občanské společnosti před pandemií, to znamená milion chvilek pro demokracii, ale i ve vzniku těch nových politických stran, které jako první vlastně po roce 89 už vzešly z občanské společnosti. Milion chvilek pro demokracii se vyjádřilo pan Mynář, že ale v žádném případě nemůže prosazovat nebo být na straně přijímání uprchlíků, protože tím pádem by si odradilo českou společnost. To mně přišlo jako opravdu teda pozoruhodný postoj, ale k tomu, že se přece jenom trošku něco mění, možná asi určité, abychom nebyli úplně negativní, asi určité pozitivní rysy nalézáme na komunální úrovni, kde možná spolupracují i představitelé různých politických stran pro to, co by se dalo udělat v jednotlivých obcích. Ale vraťme se teda v závěrem k tomu, jak to teda bude pokračovat do budoucnosti. Vy tam varujete v tom článku docela silně, že si střední Evropa a Visegrádská skupina vytváří celoevropský takový dojem, jsme pořád proti všemu, nespolupracujeme s ničím, máme hysterické, neodpovědné postoje, šíříme takovou představu, že jsme něco extra nacionalisté, šíříme xenofobii, nenávist vůči ostatním nebo cizincům a tak dále. Potom se vyskytuje ještě takový ten názor, že střední Evropa se staví proti té Evropské unii a proti Bruselu a proti Německu a tak dále, protože Západ vyvíjí na tu střední Evropu nepřípustný tlak. Závěrem mohl byste se podívat krátce do budoucnosti, co podle vašeho názoru může tady vadit a co je nebezpečím, čeho by se ty středoevropské země měly vyvarovat a možná by se měla Česká republika postavit tomu do čela, nevím. Ano, já si myslím, že středoevropské země v tom uskupení, které se nazývá Visegrád, jsou v podstatě
břemenem, zátěží pro Evropskou unii. Ona ale ta Visegrádská skupina není homogenní politicky, to jsou různé státy a je otázka, do jaké míry si Česká republika do budoucna může dovolit v rámci této skupiny dál působit, pokud Maďarsko, zejména Maďarsko, se bude ubírat tím autoritářským směrem, který tam nastavil Viktor Orbán. V Polsku přece jenom existuje určitá možnost změny, protože Polsko je dynamická země a nedá se předpokládat, že ta nadvláda Kačínského jeho strany bude trvalá. Takže pro Čechy je důležité, aby si uvědomili, zda opravdu Visegrád je pro ně ještě produktivní společenství, jestli skutečně hájí jejich zájmy, protože jak nahlíženo z Bruselu tomu tak rozhodně není. Ta skupina je vnímána jako zpátečnická, v podstatě jako břemeno. Pokud jde o český postoj, přece jenom si myslím, že možná se může něco změnit k lepšímu, protože zaprvé tady dojde k určité politické změně, dle mého soudu. To duo Babiš-Zeman, to je taková poslední křeč postkomunismu. Nastupují tady noví mladí politici i občanská společnost. A druhá věc která je, myslím, nadějná, je přece jenom, že Evropská unie se zásluhou, vlastně paradoxně zásluhou pandemie, přece jenom vzepěla k čemusi, co vypadá jako další nakročení k větší integraci, hlubší integraci. Dokonce přijala celou řadu nových nástrojů, nejenom záchranný balík, ale v rámci záchranného balíku i disciplinující opatření vůči těm zemím, které porušují vládu práva, což jsou právě ty středoevropské některé země, Maďarsko, Polsko. A to může mít vlastně pozitivní efekt i na ty země, jako je Česká republika, v případě, že by se chtěli vydat podobnou cestou. Jsme na začátku roku 2021. No uvidíme. Držme si palce. Děkujeme vám za pozornost, vážení televizní diváci. Nashledanou.